Neberte si do volební síně, neberte si k volbám psa, protože je možný, že nebude moc dovnitř, kromě takových těch vodících psů. A je dost dobře možný, že vám ho někdo ukradne. Že opravdu, takže opravdu koluje reklama nebo prostě upozornění, nenechávejte venku psa, psa ukradne vám někdo za pár minut. Takže i toto je vlastně taková malá kampaň podpůrná pro volby, což taky ale svědčí o něčem, že?